Zdarek lidi, já jsem Petrixon.cz a vítám vás u 6. dílu z hry Farming Simulator 18. A pojďme na to. Dneska jdeme opět vydělávat peníze a kácet stromy a odvážet. Takže se na to pojďme vrhnout. Chvíli jsem hrál, když se natočil 5. díl, tak jsem pak hrál chvíli. Takže jsem jednou odvez, nebo možná dvakrát, mám už 147 tisíc. Tak. Dneska já pořád přemýšlím, co budu kupovat, ale něco musíme. Podíváme se tady na nějaký pole. Je jich tady dost. Tohle je za 100, no to by se dalo možná. No. Uvidíme. Nakácíme si jich tady dost. Tady máme prasata, ty jsem si nějaký koupil. Možná, že bychom si v dnešním videu mohli zajet koupit ovce, ty ještě nemám. A možná, že tam zajedem. Tak, super. Tady u těch prasat se mě ta krajina líbí. Tak, super. Určitě si pak někdy budu kupovat lepší sečku, takže bychom si mohli koupit i nějaký nový traktor, uvidíme. Nějaký asi určitě. Tak, možná, že tohle to radši uděláme, aby nám už ty rostly nový stromy. Super. Super, tak ukrojit. Super. Ještě tady. Aby jsme ho tady nevynechali. Kde pak je další? Tamhle. Tak jsem zacouvám. Uřízně ho. Tak, super. Tak, no tak to tam nedošáhne, ale doufám. Tak nic. Jednou. Dobrý. Omlouvám se za to, že je noc, to jsem nečekal, že to do videa bude prčit. Sakra. Tak, teď už to snad uřízneš, ne? Dobrý. Tak, teď máme všechno. Tak, tohle ještě pokácíme. Nevím, jestli to tady dneska stíhneme všechno vykácet, asi ne, tak to nevadí. A to tady pak dokácím. To zase nebude, ne? Dobrý. Ještě to někde je, tam ještě dva. Tak.
Tak, super, tohle ještě je dobrý. Tady, no, ještě jich tady pár je do prčic. Ještě to nějak je, ne, dobrý. Tyhle ty jdou vzít, snad jo, ne? Pohoda. Tohle ještě. Super, ještě kousek, super. A tohle je poslední a jdem asi už nakládat klády. Tohle mě teda nebaví, ještě tady před námi jeden. Tavora. Super, pokacit, no, dělej. No, ale už bude ráno. Ale už máme docela dlouhý video, už musíme jít taky něco dělat, ještě jsme nic. Ježiš, tady ještě jeden. Super. Jsme teďka docela vyplejtovali čas, tohle vás asi taky nebaví, jo. Ale tak musí se to taky udělat. Tenhle a tamto už dělám příště, už musíme ji taky nakládat, nebo dneska nic neuděláme. Super, jdem na to. Našel Zetora dneska aspoň jednu várku, snad zas. V příštím díle už plánuju, že bychom si mohli něco koupit už. Tím myslím jako buď nový traktor nebo kombajn. Já bych kombajn ještě nechal. Nebo taky nějaký pole, no. Co ještě uvidí. Tak, prčit se nás vypře. Super. Zase do příštího dílu něco se budu snažit vydělat. Takže bychom už měli si pak zase něco koupit. Já jsem si ještě pořád neaktualizoval 18 tenhle farming na tu nejnovější verzi. To budu muset udělat, ještě tam nemám ty stroje přidaný. Tak super, 30 točka, pohoda. Čas docela letí. Tak, tady dodáme návěs a no, no, nakonec na ty zvířata už asi čas nezbyde, uvidíme. Já teď už ten návěs už mám koupený, je to klasika, jako v 17. 17 teda nemám, ale ale chtěl bych si ji mít. Tak. No, ještě na mě se zbývá. Co děláš ty? To jsem nechtěl. No, aspoň jsme se jednou zbavili. A zase nám to tady pak může překážet, až to začne růst. Takže v pondělí v dalším díle bychom mohli už asi... No. Jestli stihnu vidla, tak si koupit už něco novýho. Nějakou novou techniku. Ježiš, tak pojď. Dobrý. Dobrý. Prasata jsou tady akorát, že nám dělají hnůj, ale... Ten možná pak se na něj taky bude hodit, ale uvidíme.
Ne, tak si nahoš, ne, dobrý. No, 71 už to bude. Ještě potom myslím jedna řada. No, pojď, naber. Dobře. Tohle to se mi líbí, takhle tohle nabíjí rání nakladačem. Možná, že bychom si na to pak mohli koupit i lepší traktor, uvidíme. Tak, teďka si ještě budu muset asi 2-3 nakácet. Pojď, hoď ho tam. Tak, šups. Koukám na to, času už je dost. Já už zase asi udělám střih, asi dneska. Asi jo, udělám zase střih. Teďka, takže teď udělám střih a pak budeme pokračovat. Takže, já už jsem teďka dojel sem, už jsem to teda doplnil. Tak, super. Dobrý, za chvilku bude mít už 200 tisíc, to už v příštím díle to už budu mít, už budu muset něco koupit. Tak, teďka ještě zase dojedu zpátky. A tak já vám, tak pro ty ovce snad dojedem. Snad to. Tak. Tak, tady si vezmeme tu naši vlečku na to. Návěs. Ten máme tamhle. A dojedeme pro ovečky. No snad to ještě stihneme. Kurňa. Tak, super. To si udělám střih, než tam jde. Tak, už jsme tady u obchodu. Koupíme si teda ovce. Cows, sheep, pigs. No. Takže ovce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, 10 ovcí máme teda a jeden. To bylo docela 10 ovcí, pohoda. Návěš je pěkné, Joským. Tak super, už jsme tady zase. Ovce jsou na vlně, to je za pěkný prachy. Tak je tam vyklopíme a bude konec. Tak, tenhle traktor si asi určitě nechám, ten se tady hodí vždycky na nějaký kultivování, to stačí. Do příště si teda aktualizuju farming, abychom tam měli nějaký ty věci navíc. Super, super. Tak, jsme tady. Vyložit, vložit, vyložit, vyložit. Takhle se zase nakládá, to je dobrý. No super, tak to by teda bylo dneska všechno. Udělali jsme, co jsme chtěli, tady jsme vyvezli zvířata. Takže já se s váma teda loučím pro dnešní video, v pondělí se uvidíme u dalšího dílu. Doufám, že se vám teda video líbilo, dejte tam like, můžete i odběr. Já se teda s váma loučím u dalšího dílu, zatím, čau.